No, tak do Teplic jsme šli určitě s pokorou a šli jsme sem uhrát nějaký body a viděli jsme, že to nebude nic lehkého. Byl to náročný zápas. Hned si myslím, po prvníkrát, co Teplice udeřili, tak hned z toho dali góla. I když jsme od začátku snažili se hrát, jsme byli víc na míču. Myslím si, že jsme zasloužně vyrovnali na 1-1. Do druhé půly jsme si řekli v kabině, že prostě chceme tady vyhrát, že jdeme hrát, že se nebojíme toho a zase Teplice z první asi akce zase dali góla. Potom asi 10 minut jsme měli penaltu, bohužel jsme ji neproměnili, myslím, že by nám pomohla hodně, kdyby jsme dali dřív na 2-2 a pak na konci jsme srovnali na 2-2 a myslím si, že zaslouženě vezeme bod, ale buďme rádi za bod, jsme pokorní. Jo, asi tam jsem nějak chtěl hlavičkovat za sebe, neviděl jsem, myslel jsem, že ten hráč blízko u mě, on byl trochu dál, prebral si to a chtěl si to hodit kolem mě a měl jsem tam prostě ruku, nějak jsem zareagoval blbě a moje chyba. Vlastně takovou tu akci z rohu máme nacvičenou, že zavírám zadní tyč a prostě ten míč propadl, já jsem zavíral ten zadní a vůbec jsem neviděl, jako, jestli jsem v offsideu nebo ne. A nevím, jak to bylo. To jsem bohužel neviděl a jsem velice rád, že se to prolomilo a doufám, že to už bude padat. A myslím si, že i v těch předešlých zápasech jsme se moc netlačili do té koncovky. Některé šance jsme měli, ale bohužel jsme neproměňovali a jak říkám, doufám, že to už konečně bude padat. Tak jako asi určitě. Nic příjemného to nebylo, ale viděli jsme to. Ale my jsme šli do toho zápasu prostě, že jsme jenom se dívali na sebe. Nechceme se dívat pod sebe, chceme každý zápas uhrát něco a vůbec se nechceme dívat pod sebe, jenom na sebe. Tak já si věřím na 6 bodů a doufám, že bude 6 a jestli budeme hrát jako dneska, že se nebudeme bát a myslím si, že body určitě budou nějaký.